Česká televize uvádí animovaný seriál. Letí ptáci v jednom schonu. Plují loďkou ke mně domů. Všetečkovi, přišli k nám velký hů a tudlů, čikitý čik a pikabů. Vždy jsou plní nápadů. Dneska si povíme více o tom, co znamená slovo dolů. Tady jsou všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý a čik. Houkačka houká. A tak odlétají. To je bytový dům. Ale kde jsou všetečkovi? Někdo sem jde. Stěhují nábytek. Jdou dolů. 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 Jdou dolů, dolů, dolů. Jsou dole. I všetečkovi jdou dolů. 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 Zase jdou dolů. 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 Další věc nesou dolů. Dolů.
dolů. O, jede dolů. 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 To je pikabu. Přilétají všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý a čik. To je stůl. A tohle čajová konvice. Tak je to lepší. Sjelo to dolů. A zase dolů. A dolů. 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 To je jahoda. O, hupla dolů. O. Padá to dolů.
Takhle je to lepší. Tady jsou všetečné kruhy. Posadí se velký hů, tudlu, čikitý a čik. Pápa, všetečkovi. Na českém znění spolupracovali Jana Hermachová, Dylan Saint-Germain, Barbara Margitová, Lenka Lukešová, Zdeněk Hrubý, Marie Přívracká, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs, Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2018.